Krátce po skončení 5. utkání, semifinále, florbal primátor Náchod, Panthers Praha, máme mikrofonu trenéra, hostí Tomáše Třešňáka. Tomáši, tohle mělo snad všechno. Všechno to mělo, do zápasu jsme tak jako vždycky dobře vstoupili. Myslím si, že až na pár detailů jsme tahali v tom zápase za ten delší konec toho provazu. Byli jsme lepší, Pantery jsme zase zaskočili v tom zápase, vedli jsme, bohužel jsme to nedokázali vydržet. Panteři vlastně zase nějakou vabangrou, už kterou neměli co ztratit, dorovnali. Pak teda musím uznat, že v prodloužení tam měli daleko víc šancí, zbytečně jsme panikařili, ale za celou tu sérii nakonec se to štěstíčko přiklonilo na naši stranu a postoupili jsme do finále. Co se dáte čekat? Velké oslavy nebo už příprava na finále? My si to určitě užijeme, pro nás je to úspěch, pro tohle tým. První semifinále pro většinu hráčů, první finále, takže jako musíme si to užít, musíme i tyhle zkušenosti získat, jak s nima pracovat. Jsem vlastně rád, že ten tým, který teďka předvádí neskutečný výkony, od zápasu se Jaroměří neuvěřitelně na kop vrtule, tak vlastně odměněný minimálně zase dalšíma 2 sériema a dalším mořem zkušeností, který se všem hráčům budou hodit. Než tato série zašla, nikdy předtím se Náchodu nepodařilo Panthers porazit. Co byla tak velká změna, že nyní jste dokázali porazit 3krát v řadě? Za poslední 2 měsíce ten tým udělal ohromný pokrok ve všem. Skvěle nás připravili Troopers, vlastně, který na nás byli perfektně připravení. Byl to obrovský těžký soupeř, který jsme překonali ve čtvrtfinále. To nám dodalo sebevědomí, dodalo nám to sebevědomí v tom, že jsme začali věřit tomu, co děláme v tréninku. A to jsme ještě povýšili v téhle sérii vlastně a díky tomu jsme soupeře, který jsme nikdy neporazili, dokázali 3krát porazit. Až opadnou tyto, myslím si, euforické emoce, budete si muset připravit na soupeře z Plzně, který do finále dokráčel nejkratší možnou cestou, skolil 3-0, v poměru 3-0 Kobylisy, pak stejně tak 3-0 si poradil se semifinálovým soupeřem s Blanskem. Dá se tak říct, že budou o dost odpočatější a budou mít větší šanci uspět? Odpočatější určitě budou. Nás i v této sérii trápilo hodně zranění, ale kluci šli opravdu na morál, takže máme pár dní teďka na to, aby jsme se dali hlavně zdravotně dokupy a využili nějakého toho elánu a nějakého toho nadšení a v té finálové sérii. Věřím to, že ty kluci, naši hráči mají ještě hromadu síly, takže si odpočneme, připravíme se během těch pár dnů a budeme na to finále připravení a zase tam necháme všechno. Gratuluju a hodně štěstí. Taky děkuju.